projekt Proč by ne začal na začátku roku 2015 a hned první ženou, ne sice první stážistkou, ale první ženou, druhou stážistkou projektu, byla Tereska Ivanovová. Teresko, vítám vás tady. Dobrý den. Tereska vyhrála velmi úspěšně stáž, která potom jí hodně změnila život. Myslím si, že se o tom budeme povídat. Tereska totiž stínovala ředitelku Státního fondu kinematografie Helenu Bezněk-Franckovou, která je velmi zajímavou, silnou ženou na takovéto pozici. Budeme si povídat i o ní. A Teresko, pamatujete si na to, že vy jste se tehdy jako studentka práv z Olomouce přihlásila na takovouto zajímavou stáž, která byla vlastně v úplně jiném oboru, ale přesto měla s právem a s legislativou něco společného. Co vás na té stáži lákalo? No, já si to pamatuju úplně přesně. Já jsem na začátku roku 2015 měla nějaké osobní problémy. A když jsem potom úplně náhodou vlastně na stránkách naší olomoucké fakulty narazila na inzerát nebo na nabídku stáže projektu Proč by ne, tak jsem okamžitě věděla, že je to jako pro mě, že to je něco, co prostě musím zkusit, i kdyby... Že prostě musím, protože to vlastně spojovalo nejenom právo, které jsem v tu dobu studovala ještě, ale hlavně ten film, což bylo už od střední školy pro mě jako srdcový téma, takže když se tyhle ty dva světy spojily v té stáži, tak jsem si řekla, že to prostě zkusím a dám do toho všechno a pak to vyšlo. No. A věděla jste něco předtím o Státním fondu kinematografie? No vůbec nic, protože v podstatě audiovize se na právech nevyučuje, to není ani žádný volitelný předmět, takže vlastně ne. Věděla jsem, že existuje, ale nevěděla jsem vůbec, co přesně dělá, natož kdo ho vede. Takže jste nevěděla ani něco paní ředitelce? Ne. O úžasné ženě české kinematografie? Do té doby ne. A vidíte, ta stáž, já si taky úplně přesně pamatuju, jak vznikla, protože paní ředitelka mě říkala, že potřebuje šikovné mladé právníky, kteří budou schopni se poprat s legislativou, která je velmi specifická v tom oboru kinematografie. A vlastně se tehdy pracovalo na zákonu o filmových pobídkách. Mm. Takže vy jste přímo na tomto zákonu pracovala. No, tehdy se vlastně psala novela zákona audiovizi, kde se masivně novelizovaly právě filmové pobídky. Takže u toho jsem já vlastně seděla, u toho jsem byla součástí. No a na té stáži vlastně je hrozně zajímavé, že nejenom, že vám to dalo stáž a čili nějakou nový pohled jako do života, ale vám to vlastně dalo potom i budoucí práci, protože je to zrovna jeden z těch příběhů, který skončil naprostým happy endem, kdy paní ředitelka vlastně čekala, až vy dostudujete, aby si po vás takhle šáhla a vzala si vás jako zaměstnankyně do Státního fondu kinematografie. Takže ten happy end pořád platí? Je to tak, je to přesně tak. Já jsem se vlastně potom ještě za dob studií v roce 2016 v létě vrátila na fond na brigádu. A pak, když jsem na podzim 2018 dostudovala a dávala jsem si jako chvíli pauzu, než začnu se po něčem poohlížet, tak ten fond pro mě vlastně vždycky jsem ho jako měla v hlavě, vždycky jsem snila o tom, že se tam vrátím. A pamatuju si, že jsem jeden večer po státnicích psala nějaký e-maily, posílala, rozesílala životopis a do toho mi přišla SMS-ka na telefon od paní ředitelky, jestli náhodou nechci nastoupit na pořad. Takže jsem přestala rozesílat životopisy a za měsíc jsem byla na fondu. To je vlastně to nejhezčí, co já si můžu od těch stáží přát, protože když jsem s tím projektem začala, tak jsem vůbec netušila, že ty happy endy můžou být až takovéhle velké. A já to znám z té druhé strany, protože vím, že paní ředitelka opravdu na vás čekala a těšila se vlastně, až dostudujete, protože ve vás našla přesně to, co potřebovala. Tak co třeba je taková náplň práce právničky ve Státním fondu kinematografie? Tak nás tam právniček je víc, ale já právě zrovna konkrétně zajišťuji v podstatě celý vnitřní chod fondu. Já se tam starám o veškeré smlouvy, veřejné zakázky, i interní předpisy. Prostě, aby všechno šlo tak, jak má, a aby potom právě všichni ostatní se mohli soustředit na ty pobídky a na podporu české kinematografie. A máte pocit, že ta práce v té legislativě může člověka naplňovat, že pak vidíte, že třeba ten zákon projde sněmovnou, projde senátem, že se pak realizuje a vlastně budete pak třeba celou dobu vědět, že tam je něco, co jste právně musela vyzkoumat vy a napsat vy. To přece musí být jako obrovská satisfakce. No, to je, protože ta cesta k tomu je dlouhá a trnitá, takže když potom to nakonec vyjde, tak je to určitě skvělý pocit. Máte třeba ráda ty filmy a víte vždycky, že za tím filmem třeba je ta podpora ze Státního fondu kinematografie? Přemýšlíte nad tím jako profesně, že se třeba na něco díváte a teď si řeknete, je, ten film byl vlastně námi podpořen, takže i díky tomu, co jsem já do té legislativy dala, byl ten film podpořen? No rozhodně, to je moje jako taková guilty pleasure. Vždycky sedím teďka v kině až do konce a čekám, až tam najde ten poslední řádek, že
film byl podpořen z programu podpory Státního fondu kinematografie, vždycky mě to jako zahřeje u srdce, když tam, jsem s někým, koho znám, tak vždycky říkám, podívej, to jako díky mně tady sedíme, samozřejmě jako nadneseně, protože to není díky mně, ale je to, super. A je to úžasné, takže jsem vám vlastně splnil jako sen, protože... Naprosto. To je super příběh. A teď je pro mě zajímavá vlastně osobnost paní ředitelky. Je to hodně, silná žena, která umí prosadit spoustu věcí právě v oblasti podpory kinematografie. Teď se pracuje na novém fondu Audiovize, takže i tohle bude určitě další výzva pro fond. A co si myslíte o takových ženách na takových pozicích? Jako inspiruje vás to i pro vaši práci, pro váš život? Rozhodně. Pro mě Helena je jako obrovský idol. Ona má neskutečný tah na bránu, a i když to není vůbec jednoduchý, protože ona vlastně není politik, ale musí s nimi neustále komunikovat a vlastně se snažit těm filmařům prošlapat tu cestu, tak se jako nevzdává a má neuvěřitelný jako drive a vlastně jako fakt od rána do večera za to bojuje, a to je pro mě jako velká inspirace. No. My jsme se bavili o té stáži, proč by ne. Vy jste díky tomu získala i místo, vaše životní splnění snu, což je úžasné. Měla jste ještě nějaké jiné zkušenosti mezi tím, co se týče stáží nebo nějaké praxe? Máte nějakou možnost srovnání, co třeba různé ty stáže nabízí a co vám která dala? Jo, já jsem ještě vlastně za dob studia absolvovala asi 3měsíční brigádu v advokátní kanceláři. Protože jsem si říkala, že to je něco, co by asi student práv jako měl zažít, měl mít to srovnání. A já jsem jako okamžitě věděla, že tohle teda určitě ne, že to nechci dělat, že to není to pro každého, a myslím si, že to je v pořádku, že nemůžeme všichni nás 300 jako vylézt každý rok z práv a všichni dělat advokáty. Takže jsem si to zkusila. Po 3 měsících už jsem si nenechala prodloužit smlouvu a věděla jsem, že tohle není ten směr, kterým se chci ubírat, a že to přenechám jiným. A kde se vidíte třeba za 10 let? Máte nějaký svůj jako profesní sen? Nebo láká vás třeba zahraničí? Vlastně Státní fond kinematografie pracuje často se zahraničními produkcemi, takže je nějaká možná možnost zapojení se někde v zahraničí. Jako láká vás třeba ještě něco jiného vyzkoušet? No, já jako právník český nemám úplně moc možnost to právo praktikovat někde jinde, ale pokud jde o ten filmový průmysl, tak by se mi jako líbilo třeba jednoho dne dělat nějaké produkce v zahraničí, nějakou, ať už třeba i právní pomoc, nebo cokoliv jiného, nějakou asistentku, něco na ten způsob. No. Ale kdo ví, tak paní ředitelka třeba taky nebude chtít být věčně paní ředitelka, tak stát se může cokoliv. Hezké. No vidíte, ty jste mě úplně krásně nahrála, protože máme vlastně jako ty absolventy těch stáží úžasné lidi. Vlastně špičkové odborníky z různých oborů. A pro mě je kouzelné vidět za těch 5 let, kam vás všechny život zavál. A vlastně vy tím, že jste byla opravdu jako první žena stážistka, vlastně druhá v pořadí, tak znáte v podstatě všechny ty další. V podstatě jste byla i takovým vzorem pro ty ostatní, protože mnoho těch dalších, kteří přišli po vás a hlásili se do projektu, tak si třeba četli váš blog, četli si váš příběh a taky se ním inspirovali. Co třeba pro vás znamenalo i tady tohle? Protože já vím, že vzniklo hodně přátelství mezi lidmi z různých oborů, z různých koutů republiky, kteří by třeba nikdy jako se nepotkali a díky projektu měli možnost se vídat a třeba i společně cestovat, protože jsme společně zažili několik cest do Bruselu. A co vám tohle dalo? Bylo to k něčemu třeba někdy v životě i užitečné, že jste se na někoho obrátila s radou o pomoc, nebo někomu jste naopak vypomohla? Vídáte se s někým? No, to jste zase teď nahrála, vy mě vídám. My jsme zrovna přesně před týdnem měli sraz s pár lidma, jakoby s bývalými stážisty. A jsme... patronku nepozvete. A vy byste přijela? Jasně, to si pište. Tak příště, tak my vás zahrneme do společné konverzace na Messengeru a můžete s námi tak příště výborně, jít na drink. Výborně. Ale jo, určitě. Kluci to tajně dělají. Mám 3 bývalé stážisty, kteří mě pravidelně zvou na akce. Aha, tak teď se kaju a napravím. Poradím se zbytkem. Takže jste se viděli. To, no a vidíme se jako často a jsou to fakt teďka tady v Praze jedni z mojich nejlepších kamarádů a jsem za to hrozně ráda. A jsou to lidi, který bych normálně vůbec neměla jako možnost potkat, ale protože jsme každý třeba vyrostli, studovali jinde a teď jsme se tady v Praze sešli, že tady všichni pracujeme a je to super. A jsou to hrozně zajímaví lidi. Je to třeba Kuba Švejkovský, který byl v Ghaně, což je prostě teďka dostudoval žurnalistiku a jsem taky zvědavá, jako kam se bude ubírat, takže je to
Je to jednak super z toho hlediska toho přátelství, ale taky ti lidi vás inspirují. Že? Každý, kým se obklopujete, vás nějakam jako posouvá. Hmm. Nebo já to tak aspoň mám, takže... Ty jste mě úplně nadchla a dojala, protože jako to je pro mě v podstatě takový vedlejší efekt toho projektu, ale je pro mě strašně důležitý. Já vždycky, když jsem vás viděla na nějaké společné, nějaké oficiální akci, tak se mi jako hrozně líbilo, že se navzájem baví lidi úplně z různých oborů. Takže to je pro mě jako úplně dojemné. Děkuju vám za to. My vám za to děkujeme. A když jste, mě napadla ještě jedna věc, vlastně vy jste byla fakt jako druhá ta stážistka, my jsme vlastně i zkoušeli, jak nejvíce ty mladé lidi motivovat k tomu, aby se přihlásili do takové stáže, aby měli tu motivaci poslat ten životopis, ale pak třeba i poslat to video motivační, kde vím, že tohle byl vždycky pro všechny velký problém, namluvit o sobě nějaké motivační video a pak tedy přijet třeba na to finále. A kde si myslíte, že by měli třeba dnešní mladí, kteří už zase jsou někde jinde posunutí, brát tu motivaci? Měli by se hlásit do takových stáží třeba už od svých 18 let, měli by se snažit o ty věci? Co byste jim poradila? No rozhodně, já se řídím tím, že jako já mám strašný strach toho, že bych nevyužila nějakou příležitost, která se mi naskytne, takže i proto jsem se třeba přihlásila. Myslím si, že zrovna ještě v dnešní době je důležitý dělat něco navíc, protože jako vysokou školu nás studuje spousta, ale je to o tom se něčím odlišit a jít si zatím, jako vytyčit si nějaký cíl nebo mít nějakou představu, co chci, a potom, když se mi někde něco takového naskytne, tak si zatím jít a zkoušet. Protože já asi, nebo určitě, kdybych se nepřihlásila, tak dneska jako rozhodně nedělám to, co dělám, a asi bych nebyla ani z půlky tak jako spokojená, jako jsem, takže... Ty byste vlastně chodící reklama projektu, proč by ne? Vidíte nějakou šanci, jak by ten projekt mohl fungovat třeba v těch podmínkách v tom dnešním světě, kdy se změnil, kdy prostě spoustu věcí se dělá online, nebo nějak je to všechno těžší a těžší v oblasti jako těch stáží, které musí být osobní, kde musí prostě lidé sledovat. My třeba máme vlastně rok vybrané finalisty do stáže do Google a Google má práci na dálku v této chvíli. Takže já nemám vůbec chuť mladým lidem nabídnout stáži na dálku v Google. Chci počkat na to, až budou moci jako stínovat osobně. Jak to vidíte vy? Je tam nějaká možnost třeba se naučit něco i z toho online světa? No, já si myslím, že určitě se dá něco naučit i tou online stáží, nicméně si stojím za tím a doufám, že to brzo bude zase možné ty stáže dělat osobně. Ten osobní kontakt a ta blízkost, to vám prostě nic nenahradí. To jako... Nikdy se toho nenaučíte tolik online, jako se toho naučíte, když s tím člověkem můžete mít tu přímou interakci. Takže doufám, že tyhle časy brzo skončí a že se ten projekt zase bude moct rozběhnout ve své klasické podobě. Neumím si úplně představit, že by šlo stínovat ministra na dálku. A jak to máte v tom vašem oboru? To je pro mě hodně zajímavé, protože samozřejmě ten obor kinematografie je tou situací pandemickou docela ovlivněný a taky se spoustu věcí změnilo. Taky se musí trošku jinak uvažovat a i ti filmaři vlastně teď neměli lehké období. Můžete vy jako Státní fond kinematografie nějak přispět k tomu, aby se to rychleji překonalo, aby ta situace byla lepší, nebo jak vidíte třeba rozvoj v té oblasti? No, tady zase se musím vrátit k paní ředitelce, která vlastně už v první vlně okamžitě od začátku vlastně myslela na to, co bude potom, až tohle všechno skončí, a okamžitě se vlastně začaly věci hýbat a vyjednávala spoustu různých programů a snažila se sehnat i peníze na to, aby se ti filmaři mohli podporovat, že ti to prostě teďka nemají vůbec, ještě pořád to nemají jednoduché, kina jsou zavřená a ti lidi prostě přichází o spoustu peněz a nejsou to jenom kinaři, ti celý filmový průmysl, vlastně to nejsou jenom filmaři, ale ti zaměstnávají spoustu jako malých podnikatelů, lidí, co vlastně vás jako nenapadne, že mají s filmem něco společného, ale to odvětví prostě na sebe navazuje a jakmile vy vyloučíte jedno to kolečko v tom soukolí, tak celý ten stroj prostě stojí. A my jako fond sice máme na jednu stranu trošku svázané ruce, protože přece jenom jsme jako státní organizace, máme nějak přesně stanovený, jak můžeme, jakou podporu můžeme poskytovat. No, jo, není to jednoduché, nemůžeme si říct, jo, tak teďka prostě kinaři potřebují, tak jim dáme. My jsme vázaní zákonem a spoustou dalších věcí, ale i tak prostě se děje spousta věcí a letos jsme vlastně vyhlásili 3 mimořádné výzvy na to, aby prostě aspoň nějaké finance šly na to, když ne na obnovu, tak na to, aby ti lidi nemuseli vlastně zavírat ty kina, aby ty produkční společnosti nekrachovaly, aby prostě až se tohle jednoho dne snad brzo
vrátí do normálu, aby mohli znova nastartovat ten biznis, aby jsme vlastně nepřišli o ten zážitek, protože samozřejmě máme Netflix a máme spoustu už jako jiných platform, ale myslím si, že to kino a zase to osobní setkávání a ten zážitek z toho, že jdete někam s těmi přáteli nebo na to rande do toho kina, to vám prostě nikdo jako nenahradí a to velký plátno bude mít vždycky něco do sebe, takže doufám, že... A tak vidíme to pozitivně, tu budoucnost. Jako já rozhodně, tak snad. A když vy máte poslední otázka, když máte takovou pozitivní zkušenost právě s tou stáží a s tím, že jste měla úžasnou mentorku, která vás hodně naučila, která vás inspirovala, tak budete někdy mít chuť si vzít taky stážistu z projektu Proč by ne a dát mu předat mu ty své vaše zkušenosti a být mentorkou? No, tak to by bylo skvělý. To určitě. Kdyby se někdy taková příležitost naskytla, tak určitě nebudu váhat. Perfektní. Tak se na to těším. Děkuji moc za rozhovor. Já taky děkuji.